Česká televize, tvůrčí skupina Chalupa Sedláková uvádí francouzský seriál Byl jednou jeden člověk. V českém znění hrají Jiří Zavřel, Vladimír Fischer, Ladislav Gerendáš, Zora Kostková, Petr Jančařík, Renáta Linhová, Miloslav Študent, Vašek Jančařík, Milan Slepička, Tomáš Borůvka, Martin Janouš, Vítek Janouš, René Vápeník, Kateřina Klikarová a další. Úrodná údolí. Ledovce se pomalu vzdalují a na jejich místo nastupují lesy a louky. Ale velká zvířata vyhynula. Co to děláš? Jdi si to dělat ven. Snad se toho tolik nestalo. A tak vzniklo zemědělství. Pojďte se podívat. Metody je nutné modernizovat. Přece nápad. A tak byla objevena síla tažných zvířat. Staletí ubíhají a po střední době kamenné neboli mezolitu nastupuje neolit, tedy mladší doba kamenná. Kočovníci kradou nám úrodu. Jen klid, však je chytíme. V té době se vesnice postupně zvětšují a kolem vznikají opevnění. Co se to tam děje? Co? No to snad přeháníte. No to není možné. No zpátky, okamžitě zpátky. To už snad stačí, ne? No tak honem, uf. Zatímco Evropa žije ještě v prehistorii, zatímco bretaňský Karnak je do nedohledna pokrytý megality, na středním východě a v Asii září vyspělé civilizace. Přenesme se o staletí zpět.
5000 let před Kristem vzkvétají v Mezopotámii významná města. Jarno v Iráku, Jericho v Palestíně nebo Chatalhayuk v Turecku. Všechna mají už vyspělou kulturu a je tam rozšířené používání kovů. První vyspělé civilizace vzkvětají zejména v údolích úrodných řek, například Mohenjo-Daro v údolí řeky Indu. To je dálka, to je hrozná dálka, příšerná dálka. Dlouhé housy jsou na cesty strašně nepraktické. No konečně, už jsme tady. Ale stálo to za tu námahu. Určitě mi to, přátelé, nebudete věřit, ale viděl jsem úplné zázraky. Město Mohenjo-Daro je obehnané neobyčejně vysokými hradbami. Široké ulice lemují krásné domy, často dvoupatrové, a ženy nosí na krku nádherné náhrdelníky a dokonce náramky na kotnících. Ulice jsou vyasfaltované. Ano, ano, je to asfalt. To není špatné, že? A dokonce jsem viděl vůz na kolech. Ano, ano, na kolech. Vůz na kolech! Náramky na kotnících. Náhrdelník na krku. My vám věříme, maestro. Můžeme jít příště s vámi? Zítra se vydáme na cestu do dalších zemí. Třeba tudy. Oni odcházejí? Náhle se strhla prudká bouře a spustil se déšť, který trval mnoho a mnoho dnů. Ještě nikdy se nepřihnalo tolik vody. Příroda se znovu uklidnila a lidé se pustili do zavlažovacích prací. Bohužel se v ničem nemohou dohodnout. Každý pracuje jen pro sebe. První písmo člověka. Piktogramy. Takové zjednodušené obrázky. Maestro zapisuje na hliněné tabulky, jak došlo k této katastrofě, která později dostala název potopa. Tato zkáza se však bude znovu a znovu opakovat. Pracujme všichni společně. Musíme vybudovat protipovodňové kanály a hráze.
Musíme spojit své síly. Společně to je proti zavedeným zvykům. Proč tolik řečí? K čemu by to bylo dobré, no? Za prvé, proč se tam ten do toho plete? Za prvé, proč se do toho pletete, co? Starejte se o sebe, nebo... Nebo? Nebo zbytečně ztratíme čas a přitom nás čeká práce. Podívej se na ty chudáky, jejich práce zas přišla na zmar. Tak nám tedy řekněte, co máme dělat. Dobrá, poslouchejte. Budeme pracovat společně a vybudujeme hluboké kanály, které budou navzájem propojené. Jimi bude protékat voda, taky je třeba postavit vysoké hráze, které nás ochrání před velmi. První společné dílo. Podílejí se na něm nejrůznější skupinky lidí. Je to počátek civilizované společnosti. No, tempo, a už tehdy... Já ti ukážu, tam to vůbec nepostupuje, ty! Povodeň se blíží, rychle nahoru. Už je to tady. Skvělé, šéfe. A co já? Ještě uvidíme, kdo je tady silnější. Spoutaný vodní tok sebou přinese úrodu, prosperitu, mír. Ale je to příliš krásné na to, aby to mělo dlouhé trvání. Já jsem přece nejsilnější. Nejsilnější jsem já. A tak to bude pokračovat stále a stále po všechny věky. O několik století později, 2700 let před naším letopočtem, v údolí Nilu. Dělejte! Dělejte! Ještě jednou přistihnu, že nepracujete. Nepřejte si mě! Hej! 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 Dělejte! A oni se snad zbláznili, i hned přestaňte! Podívejte se tamhle. Faraon ve slavnostním oděvu přistupuje k řece a přikazuje jí, aby její vody stouply. Protože podle výpočtů jeho kněze, astrologa a vědce má právě teď k této události dojít. A řeka poslechne. Pole venkovanů jsou na nějakou dobu zaplavená úrodním Nilem. A proto se lidé mohou zatím pustit do stavby pyramidy. Hey!
znamená dhni sebou, ty lenochu! Maminko, maminko, pomoc! Šéfe, vazon mě chce ublížit! Já ho roztrhnu. Miliony 300 000 kamenných kvádrů, některé z nich váží 2 tuny. Žádné jeřáby, žádné lešení, ani vozíky. Galeje pro více než 100 000 lidí. Ale až faraon zemře, bude mít nádhernou hrobku. V údolí Nilu uplynou další staletí a vystřídají se další dynastie. 1300 let před naším letopočtem vládne Ramese II. Veliký, král slunce a Nilu. Čelenku, budu to já! To místo tady je moje. Ne, je moje. Jen já můžu vytesat čelenku! Jenom já! Úroda se vydařila. Všechno by bylo krásné, kdyby neexistovaly výběrčí daně. Jakou máte úrodu? Tak rychle, rychle! Tady máš svůj díl. Ne, nechte mě, prosím! Tě přijde drahou, víš? Chtěl jsi podvádět, víš? Už jdou! Už jdou! Dokončím!
Poslední záblesky záře faraonů. Podívejte, jak jsem veliký. V průběhu následujících staletí došlo ke vpádům Hyksosů, k bojům s Chetity a ještě k mnoha dalším nesvárům. Ale než se v roce 30 našeho letopočtu Kleopatra rozhodne raději skoncovat se svým životem, než aby se podrobila vládě císaře Augusta, bude mít Egypt za sebou dějiny dlouhé 3000 let. Jsou to nejdelší známé dějiny. Sám král Ramese II. Vládl mnoho let. Můj lid je zotročený. Nakládá se s ním nedůstojně. Musí vykonávat ty nejtěžší práce. Poslyš, faraone, propust můj lid ze zajetí. Nebo chceš, aby se na tebe a tvůj národ snesl hněv jeho vůh? Chceš, aby se slal na egyptský lid nekonečné útrapy? Vyslechni mne, faraone. Faraon nakonec bude muset nechat Židy odejít, aby se mohl naplnit jejich osud. Ti se vrátí až ke své hoře Sinai. A tam jednou, a od té doby je vše nebo téměř vše už řečeno. Připomeňme si několik známých biblických příběhů. Jericho. Zatrubte sedmkrát a zeď se zboří. Samson a Dalila. Přátelé, potřebujeme dobrovolníky a ten, kdo přemůže toho přichouna, dostane za odměnu ruku mé dcery. Co tomu říkáte? Počkej, já. Tak pojď. Šalamounův rozsudek. To dítě je moje. Jak řekl Šalamoun, rozdělíme si je mečem. Ach ne, ne, to ať si je raději nechá. Patří tobě, je tvé. A ty jedna ukrutnice, ty ještě uvidíš. Šalamounův chrám. Vše podstatné bylo už řečeno. Poprvé lidé slyšeli slova nezabiješ, nepokradeš. Poprvé slyší o tom, že existuje jediný Bůh. O mnoho staletí později se z tohoto náboženství zrodí nejprve křesťanství, které silně zasáhne do vývoje světa a později islám. Na českém znění spolupracovali překlad Hana Majerová, zvuk Miloš Paleček a Václav Marisko, dialogy a režie českého znění Tomáš Jančařík. Česká televize 1995.